Tady vám chci ukázat oddělek, který vypadá na první pohled pěkně. Krmítko mají vybraný, dvě mezistěny postavený, ale jsou bez matky. Samozřejmě to jde poznat podle toho, že teda tam není žádný plot, už by tam měl být. A za druhý jsou trošku protivný, takový jakože nervózní. A za třetí moje zkušební mezistěna, kde chybí nahoře kousek mezistěny, je tam volný prostor. A oddělek tam nikdy nestaví trubčinu, teda, že by byl bez matky. Tak když se na ten rámek podíváme, tak je tam trubčina. Pro mě jasný signál, kdyby nic jiného, že prostě nemají matku. Přidávám matku, když ji označím, tak ji stejně zase hodím do medu pro jistotu. Tady ta je krásná, má číslo 46, tak doufám, že pojede jako Valentino Rossi. Už ji čistí, za chvíli kolem ní bude krásný kroužek, pokud teda nezaleze. Je 18.6. a ty lepší oddělky, kde jsem měl i poznačeno po první kontrole matky, že vypadá velmi pěkně. To u mě znamená, že mám napsáno velká čiperná a už má víc zakladíno plástu s červíkama než ostatní v řadě. Tady mám takhle v řadě už hotovo asi, nevím, 12 oddělků. Z některých byly na odvoz právě teď v sobotu během semináře, nebo po semináři kamarád si jich měl 10 odvízt, ale nevyšlo mu to, takže vlastně dělám to, že jim vyndávám jeden rámek se zásobama nebo plást, jeden nebo dva s plodem a to si dávám stranou a zase posiluju slabší, kde se nepovedla třeba matka na poprvé, mám tady takový v řadě, takže samozřejmě jsou pozadu, nemají žádný plod, tak jim tam dávám. Už tam mám většinou vylíhlou matku novou a začíná klást, takže to má smysl už je posílit. Takže se s tím takhle hraju. Takže tady mám za sebou takhle nástavek vysoký, kam se mi ty 30kový rámky, kam se mi hezky vejdou, ty moje 24, takže tady z toho včelstva, co jsem vám ukazoval o oddělku, jsem vzal dva krajní plásty se včelama se zásobama. No a ten oddělek potom vypadá takhle. Krajní úplně jsou zásoby. Tady je první takhle s plodem. Dával jsem jim dvě mezistěny, takže ono to není vidět, ale prostě vystavená mezistěna s vajíčkama. Tady je líhnoucí se plod a to není dokladino, jsou tam zásoby, to je z toho, jak je důkladně krmím. A mě to nevadí. Zase vystavěná mezistěna s vajíčkama. Plást s plodem. Poslední plást s plodem. Plod je z obou stran, ale to nechci ukazovat. No já se teď zase rozšířím ke krmítku. Dám jim soušku nebo dvě mám a jednu mezistěnu a pojedu dál. Je 1.7. poledne a chtěl jsem vám ukázat včera
do červnového včelařova roku, jak předáváme oddělky do našich krabic krásných speciálních, ale byly bouřky, pršelo, tak to dělám dneska prvního. Tady to je oddělek, na který jsem trošku zapomněl. Už mohl být rozšířený dál, staví v krmítku, mají nástavky nahoře na loučkách, ale nevadí. Jdem ho předat, bude to krásný včelstvíčko i tak. Jsou na 8 rámkách, většinou jsou tady na 9 až 11, kdy já teda do toho oddělku vybírám 6 nejhezčích plástů se včelama, se zásobama. Krajní zásobní zaplodovaný. Tam těch včel hodně, tak já si je porosím, ať mi nelítají pryč, zůstanou v krabici. No, už staví dolů. Měl jsem je rozšířit. Tady už vybíhá plod. Mohla by tady být matka. Nemám ji označenou totiž ještě. Všude jsou vajíčka dokladený, paráda. Zatím si ho tady nechám. Třeba najdu lepší. Tenhle je lepší. Začíná pršet, tak jsem dostal pigáro do nosu. Zase vybíhající plod. Koukám na tu matku. Nevidím, dáme stranou. Matku nevidím, plást je to pěkný, trochu plodu, hodně pilu, zásoby, dám ho jako krajní.
Podívám se i na ten poslední, jestli tam náhodou neběhá ta matka. I když ji tady moc nečekám, protože je tam hodně pilu. Tak ten tady nechávám. Tady ten byl takový slabší. Trochu plodíš, je tam hodně larev, ale prostě vlastně ty nejslabší plásty si tady nechám a těch nejhezčích 6 dám do krabice. Jenom koukám na tu matku pořád. Zatím jsem ji neviděl. Tak, matku jsem nenašel, takže se to budu muset přeskládat, ale chtěl jsem vám ukázat, jak vypadá náš červnový oddělek. Většinou vydáváme od 25. června do konce června. Právě trochu později proto, aby ty včely byly takhle krásně obsednutý plásty s plodem, se včelama. A už si tam spousta vylíhlých nových včel, které pojedou s novou matkou do světa. Prostě nádhera. Stráda, teplotní. Zásobní, taky trošku plodu ještě, no. Dobře, to ji nemám radost. Možná med tady to totiž.